Bez vám. Teď mi řekni... Co by se stalo, kdybychom ho nezachránili? Ano. Slunce by bylo nevyšlo. A co by tedy bylo? Svět by ozářila pouhopouhá koule žhavých plynů. Dobrá, nejsem hloupá. Ty tvrdíš, že lidé potřebují fantazii, aby byl život snesitelný? Ne. Lidé potřebují fantazii, aby byli lidmi. Aby se udrželi tam, kde se setkává padající anděl se stoupající opicí. Bílá zubnička? Otec prasátek? Ano. To je trénink. Musíte se nejdřív naučit věřit malým lžím. Abychom pak uvěřili těm velkým? Jistě. Spravedlnost, milosrdenství, povinnost a tak. To je přece něco docela jiného. Myslíš? Tak vezmi vesmír a rozemel jej na prach a ten přesej přes to nejjemnější síto. A pak mi ukaž jediný atom spravedlnosti, jedinou molekulu milosrdenství. A přesto se chováte, jako kdyby na světě vládl nějaký ideální řád. Jako kdyby byla ve vesmíru nějaká slušnost a poctivost, podle nichž by mohl být posuzován. Ale jaký by to mělo jinak smysl? Lidé musí věřit. Ano, vy potřebujete věřit ve věci, které nejsou pravdivé. Jak jinak by se totiž mohly stát?